Zdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, který bude takový zajímavý, podle mě, povídací u počítače. V několika předchozích týdnech, měsících, jsem sám velmi pečlivě, poctivě studoval vlastně obsah vlákniny, kvality muk, kvality příloh, kvality ovoce, kvality zeleniny, po stránce složení sacharidů, vitaminů, minerálů, vlákniny a aby to mělo dostatečný, efektivní, rychle, snadno vstřebatelný, bez zažívacích potíží a nafouknutí vliv prostě pro naše tělo, protože každý z nás by se měl chtít cítit co nejlépe, měl by se chtít cítit dobře a vlastně dělali jsme i několik posledních videí o třeba močopudných věcech, o nejlépe a snadno stravitelných věcech a tohle je vlastně takový třetí, dá se říct, doplňující videjko k tomu, kde si na jednom webu zahraničním porovnáme všechny možný různý vitamíny, minerály, sacharidy, kvalitu a obsah vlákniny vedle sebe, ať to máme všechno názorný. Je to stránka, kterou jsem objevil úplnou náhodou a podle mě nám to dá malinko úplně takový zajímavý náhled do věci. Můžu říct, že prostě cvičení správné zdravé stravě se věnuju 11-12 let a samozřejmě vždycky mám nějaký základní představy o tom, co jaká potravina obsahuje, co je zdravější, co není zdravější, co jsme si vysvětlovali v těch předchozích různých videích, protože samozřejmě nezdravá věc jsou různý spálené věci, fast foody, cukry a jsou to prostě věci, které nám zbytečně vystřelí inzulín bez jakýkoliv dalších benefitů, což je správné množství vlákniny, správné množství vitaminů a správné množství minerálů, aby naše tělo mělo to, co potřebuje, aby mělo správné funkce srdíčka, správné funkce těla, aby jsme měli uklidněné enzymy, nervíky, hormony a neriskovali jsme prostě třeba problémy s cholesterolem a tak dále a tak dále. Takže správná kombinace všech těle těch vitaminů, minerálů, vlákniny a kvality jídla ovlivní brutálně a drasticky naše výkony, naše zdraví, naše vizáž, naše pocity. A proto je to rozhodně potřeba řešit. A nikdy, já třeba osobně, ani s většinou klientů jsem nemusel jakoby úplně dopodrobna řešit, jestli zvolit tuhle nebo támhle tu zeleninu, abys měl o 15-25 mg tohodle a nebo támhle toho vitamínu jakoby navíc. Takže není to jakoby zas tak úplně nutný, úplně do detailu mít úplně vychytaný. Každopádně já třeba se teďka nacházím ve fázi, kdy jsem začal být citlivější na všechny tyhle ty jednotlivé věci, proto jsem do toho musel zabřednout úplně do detailu, jako jsem nikdy za celý svůj život jakoby nemusel a dodalo mě to spoustu detailního přehledu, se kterým vlastně bych se s váma chtěl podělit, abyste třeba na to si udělali nějaký svůj názor, měli prostě na to svůj novej pohled a třeba se dozvěděli i něco jiného, když si sami nebo například potom v rámci klientů se mnou budete sestavovat z mého výběru potravin svoje vlastní jídelníčky. Takže dávejte velký doporučení, dávejte pozor, kromě toho, co dobře vstřebáte, co dobře si užijete, co dobře chutná, aby to mělo dobrý množství vitaminů, minerálů, aby to dobře vypadalo na talíři, to znamená, aby vás všechno bavilo, ale zároveň musíme dávat důraz na to, aby to bylo dobře zpracovatelné naším tělem bez plynatosti a nafouknutí. Ne, že budeme žrát čočku, protože prostě je to fajn, ale jsem nafouklej jak balon. Čočka prostě třeba například vhodná není. Já vám tady vyhodím jedny z nejzákladnějších, nejlepších potravin, které se mě vejdou na obrazovku a můžeme si rozebrat jejich základní vlastnosti. A já jsem si tady rozkliknul a naházel, dá se říct rýži nebo rýžovou mouku, ta má dokonce ještě o 1 gram vlákniny méně, což se dozvíme potom. Mám tady bílou mouku, špaldovou mouku, tohle je pohanková mouka, sweet potatoes, to jsou batáty, tady to jsou obyčejné brambory, tohle máme cuketku, moje nejoblíbenější potravina, žral bych ji all day, every day a asi bych měl. Novinka v mém jídelníčku, se kterou jsem velmi spokojený a překvapivý, dýně, chřest, petržel, počkej, říkám to správně, ano, petrželový kořen, mrkvička a špenátek. Takže to jsou takový základní potraviny, u kterých jsem jakoby zjistil, že by měly být samozřejmě jedny z nejlépe vstřebatelných, z nejkvalitnějších, blablabla. Je to takový základ klasického fitnessáckého jídelníčku. A dneska bych vám chtěl ukázat, když jsem si všechno tady srovnal, dal jsem si jakoby 25 gramů za syrová u těchto těch větších zdrojů sacharidů, aby byly okolo 85 kalorií, abychom měli takový nějaký stejný množství, čehož se můžeme držet, záleží jak si to nastavíme. Potom jsem si tady vlastně tyhle ty dvě brambory, které mají trošičku víc, nastavil na 100 a 110, aby měly okolo 85 gramů, což už vidíte, že je tam 4násobný rozdíl a u zeleniny tady někde musí být 400 gramů, 300 gramů, 425, 200 gramů, samozřejmě podle obsahu sacharidů, samozřejmě podle obsahu kalorií. Aby
aby to všechno mělo těch cirka 85 kalorií. Takže hnedka na první pohled se z tohohle dá vycházet jedna informace taková, že pokud se chcete zaplácnout a najíst a nejíst takovýhle dietní jídla, když prostě máte třeba omezený kalorie v dietě, tak zeleniny 400 gramů na stejný kalorie je asi mnohem příjemnější než 25 gramů rýže. Rozumíme si, jo? Takže tady vidíte, že zelenina objemově udělá malinko větší dojem na tom talíři a proto se snažím tuhle zeleninu hrotit poslední týdny, protože vám zaručí pocit sytosti, pocit plnosti, nebude vám kručet v břiše, vy dokážete udržet dietu. Každopádně s tím přichází spousta dalších zajímavých problémů, ale i kvalitních věcí. To znamená, když to máme takhle všechno pěkně srovnaný, musíme se kouknout na třeba nějaký vitamin a minerály. Máme tady například vitamin, což nám určí jakoby jednu z věcí, co je zdravá a nezdravá potravina, protože samozřejmě kromě vlákniny, rychlosti, sacharidů, což ovlivňuje třeba naši citlivost na inzulin, správný příjem mikroživin, jako jsou vitamíny a minerály, udělá z ty vaši potraviny zdravou či nezdravou, protože vitamíny, minerály jsou pro nás samozřejmě zdravé. Takže vidíte, že třeba ve většině případů mouky, rýže a tak dál, jakoby těch vitamínů v sobě moc nemají 0,0 prd. Podíváme se na zeleninu, začneme třeba například u vitamínu A, koukneme se špenát, ty vogo, mrtě úplně jiný randál vitamínu, malinko jinde. Pumpkin, velmi dobrý zdroj, tohle velmi dobrý zdroj. Takže tady se můžete podívat, že pokud vám chybí například vitamin A, asi z rýže ho moc nenačerpáte a měli byste jít raději tuhle zeleninu. Jo, nebudeme to rozjíždět všechno po jednotlivým tématu, ale vidíte tenhle ten příklad. Pumpkin, což je vlastně dýně, je velmi dobrá na alfa karoten, na beta karoten, je překvapivě ne mrkvička, i když je velmi vysoko, je zase dobrý špenát, tady nějaké leutin a zeaxantin, ten vlastně zase špenát úplně naprostý randál oproti normálním vlastně moukám a rýži úplné hovínko. Jedeme dál, vitamíny B6, které ovlivňují červené krvinky, metabolismus, budování svalové hmoty, tak vidíte, že tyhle ty věci se téměř neliší. Špaldová mouka, teda pohanková mouka, špaldová mouka, obyčejná bílá mouka, rýže, všechno víceméně 0,0 prd, vitamin B12, foláty, C, D, 0,0 prd. Pokud chcete doplnit vitamíny a minerály, jako je například B, podívejte, nejlepší je například cuketka na vitamin, tadyhle nemají B12, nic. Pokud vám chybí foláty, špenát je nejlepší, pokud vám chybí folicit, acid, tady nic, dobrý. Vitamin C, nejlepší je petržel. Další je cuketka, vitamin D, tady zrovna nemají napsaný, to je škoda. Ečka, jo, tady třeba jich je hodně zase ve špenátku, tady zatím vidíte, že špenát jede pořádný bomby lidi. Přejdeme na vitamin K, normální věci, téměř nic, ku podivu ve špaldové mouce docela něco je, každopádně 1 mikrogram, pokud se nepletu. Takže pokud to srovnáte například s petrželí, je tam 3800x větší dávka vitaminu K, to znamená, že z obyčejných zdrojů rychlých sacharidů, pomalých, kvalitních, nekvalitních, si stačí dát 3800x větší porci ve 100 gramech petržele, nebo ve 300 gramech petržele na stejný kalorie a jste úplně v klidu, jo? To znamená, že přílohy zdraví oproti zelenině absolutně nijak nejsou. Takže je úplně jedno, jestli máte rejži, obyčejnou bílou mouku, pečivo, pohankovou mouku nebo jakoukoliv jinou mouku, pokud si k tomu dáte 100 až 200 až 300 správný zeleniny, máte miliardakrát větší příjem vitaminů a minerálů. To je taková ta pointa, kterou jsem ani nečekal. Jakože samozřejmě jsem se o to zajímal dřív, ale když to vidím takhle porovnaný všechno vedle sebe, tak mě pak úplně ztrácí jakoby význam soustředit se na nějaký zdroj mouky nebo něco takového, ale soustředit se na správný a dobrý příjem správné kvalitní potraviny, která zrovna vám sedí podle toho, co potřebujete. Cholin, jo, tyhle ty dvě věci jsou velmi perfektní. Špenát, chřest, normální věci, víceméně prd. Přejdeme na nějaký dva další zajímavé prvky, což je magnézium, což je hořčík, takže vidíte, že rýže, stejně jako obyčejná bílá mouka,
mouka mají 6 mg, špaldová mouka 33, pohanková 62. Dá se říct, že docela dobrý, vzhledem k tomu, že 300, 400, 500 mg za den by mohla být docela dobrá dávka. Každopádně koukneme se na špenát, 300 gramů, nebo kolik to bylo, 85 kalorií špenátu, má 225 mg a všechny přílohy opět mohou jít do hajzlu. Na dalším místě je cuketka, na dalším místě je petržel, na dalším místě je dýně. Další velmi důležitý minerál je draslík, který vlastně ovlivňuje tu jakoby močopudnost, ovlivňuje společně se solí, její rovnováhu, držení vody, plnost svalů, takže draslík v dietě by měl být co nejvíce zvýšený. 25, 25, 95, 144, OK, fine. Každopádně jdeme na to brambory, 350, 350, podívej se tady na cuketku, ty vogo, 1,8. V 85 kaloriích 1000, jo, takže opět asi 15-násobné množství na 85 kalorií oproti nějakým přílohám. Zinek, největší množství je v cuketce, sódium, selen, selen je nejvíc v tomhle tom, železo, pokud hledáte, petržel, fluorid, tady moc není, kupr, to je měď, takže to máte například chřest, pumpkin má dost, špenát má dost. Masakr, masakr. Proteiny samozřejmě nebudeme řešit, tuky nebudeme samozřejmě řešit a teďka další problémová věc. Kalorie jsou stejně vyladěny, takže ty vlastně taky nebudeme řešit, protože to máme na těch 85 kalorií. Další důležitý problém, ale jinak bychom mohli furt jíst zeleninu, byli bychom zapláclí, dostali bychom předepsané množství kalorií, protože bychom se žrali kilo, že jo, bylo by to pohodička, dieta úplně naprosto bez problému. Každopádně já nemůžu a vy nemůžete jíst nekonečně těch věcí, protože když přesáhnete, jak jsem vám již říkal, nějaký threshold vaší vlákniny, tak budete nafouklí, budete prdět a poserete se. To znamená, že my musíme najít ideální množství těchto věcí pro dobrý vitamíny, minerály, sacharidy, kalorie, ale s dobrou vlákninou. To znamená, že pokud budete hodně přidávat chřest, která mělo z toho spoustu zdravých věcí, tak brzo přesáhnete limit vlákniny. Špenát má docela dost vlákniny, karotky mají docela dost vlákniny, bohužel petržel má dost vlákniny, takže tyhle ty věci musí být malinko omezený. Bohužel i batáty a brambory mají celkem dost ty vlákniny, takže tyhle věci musí být omezený. Když se podíváme potom ale například na dýni, která téměř žádný jakoby vlákninu nemá, můžete jí sežrat randál a měla spoustu vitaminů, spoustu minerálů společně s nízkou vlákninou, to znamená, že vás opravdu zasytí a pomocí dýně doplníte spoustu vitaminů a minerálů. Stejně tak i cuketka, tu mají možná tady trošku blbě napsanou, ta má možná ještě malinko míň. U ní se říká, že dýně má 1 gram na 100 a cuketa má taky 1 gram, tak jsem to možná tady nějak špatně jako trošičku zvolil, ale cuketa a dýně mají jenom 1 gram vlákniny nebo 0,75 gramů vlákniny, což je úplný randál a proto vlastně na těchto dvou porcích já vlastně můžu sníst klidně 400-500 gramů zeleniny na jedno jídlo a nepoprdím se. Když si dám chřest a tady petržel, dám si 200 gramů, už prdím jako prase. Rozumíte? To znamená, já jsem mnohem víc kvalitněji nažeru těchto dvou věcí, i když třeba tyhle jsou trošičku víc nabušený vitamíny a minerály. Na druhou stranu, proč bych to doplňoval nějakou pohankovou zdravou moukou, špaldovou zdravou moukou a zdravými brambory, když nedoženu požadovaný množství kalorií, ale proč tam nehodím obyčejnou mouku anebo tu klasickou rejži, která je nejlépe, nejrychleji vstřebatelná bez žádný vlákniny. To znamená, že já vlastně můžu doplnit velmi řekněme nezdravé věci jako zdroj sacharidů, jako je třeba obyčejná mouka, obyčejné pečivo, obyčejná rýže, rýžová kaše, rýžové nudle, rýžová mouka, abych dodělal předepsaný množství sacharidů například i v nabírací fázi. A potom si k tomu dám podle vlákniny, podle toho, co mě ještě zbývá, nějaký vitamíny, minerály a zaplácnutí, což teda ideálně bývá pro mě například, pokud to opravdu jste citlivý na tu vlákninu, cuketka a tady například pumpkin a občas si prostě trošičku dám špenátu, protože ho docela dobře trávím, občas trošičku tohodle. Každopádně největší množství si můžu dovolit v rámci těchto dvou věcí. A nemusím se vůbec soustředit na to, jestli je kvalitnější rýže,
nebo špaldová mouka, nebo obyčejná mouka, protože to absolutně vůbec nehraje žádnou roli, protože záleží na zelenině, kterou si k tomu dáte, protože ta obsahuje asi 1500x více větší množství vitaminů a minerálu a nějaký zdroje velký sacharidů strčí úplně do prčic. Takže takhle vedle sebe to vidět je podle mě hodně zajímavý. Lidi, opravdu mě řekněte, co si myslíte na tohle téma, jestli přehodnotíte volbu obyčejné bílé mouky, což je samozřejmě fitnessáky označováno jako neskutečný zlo, který je nezdravý a upadnou vám oči, kosti a rozpadnete se na prach. A nebo vlastně to, co jsem dneska říkal, to, co jsem zjistil vedle sebe, jak jsme to tady měli napsaný, jestli to vůbec hraje nějakou roli. Jestli vůbec hraje roli nějaký druh mouky, sebe lepší, horší, zdravější, jestli hraje sebe větší roli, jestli žereme rejži, anebo například, já nevím co, kinou a další věci, anebo vlastně to vůbec nehraje roli a měli bychom spíš tyhle ty velký zdroje, pokud prostě jsme třeba v dietě, samozřejmě, aby jsme byli malinko více zapláclejší, nebo pokud jsme v nabírací fázi, aby jsme byli malinko méně zapláclejší, tak podle toho, podle našeho režimu, jasně, to všichni chápeme, ale jestli vlastně tyhle ty věci bychom neměli úplně seškrtnout, jako jsem já teďka udělal mimochodem a funguje to perfektně, i když se cítím trošičku blbě, jakože doma mám bílou mouku poprvé za 12 let svého cvičení a fitnessáckování, tak funguje to výborně, protože moje trávení souhlasí, cítím se dobře, energie mám dobře a zároveň se k tomu nažeru jako prase, protože jsem zařadil dobře vstřebatelné i stále zdravé množství zeleniny, možná ještě víc než v minulosti, protože jsem se podíval na úplně nějakou drobnost, jako je vláknina, která prostě mě absolutně perfektně sedne a porovnal jsem si vedle sebe vitamíny a minerály do detailu. Takže vím, že do svého těla dostávám zeleninou vlastně úplně všechno, co potřebuji a potom můžu seškrtat pryč zdravé přílohy, které mě nafukovaly, omezovaly. Prděl jsem díky nim jako prase, což znamená, že mě manželka i dcera chtěli uříznout palici a vyhodit mě normálně k popelnici ven, protože tam bylo moje místo. A vlastně můžeme v klídečku, jako všichni bodybuildři samozřejmě dělají, žrát rýži, nebo můžeme používat rýžovou mouku, anebo můžeme opravdu vyřadit kvalitní pečivo, které nám nechutná a je drahé, a můžeme jíst úplně normální bílé pečivo. Velmi zajímavý. Velmi zajímavý. Já jsem z toho samozřejmě trošičku překvapený, protože to možná bude malinko věc, kterou jste nečekali. A já jsem z toho překvapený a jsem jako, těším se, co se naučím třeba za 20 let, nebo za 25 let, co po 25 letech cvičení pak najednou zjistím, že vlastně, aha, aha, tohle mohlo být takhle, vlastně. A je to úplně lepší. Takže lidi, sami vidíte, že nikdy se nepřestáváme učit, nikdo z nás nikdy není úplně nejchytřejší a jenom se prostě tomu chce věnovat, jenom chce mít nějaký cíl, srovnanou hlavu, otevřenou mysl a poznávat opravdu svoje vlastní tělo, dávat na svůj pocit. A to vlastně všechno tohle z toho vycházelo z toho, že na svůj pocit jsem dával a měl jsem z toho všeho špatný pocit. A proto jsem nechápal, co se děje, a musel jsem hledat a hledat a bohu dík jsem našel. Takže doufám, že vám některé tyhle ty informace pomohly. Doufám, že vám pomůžou ve vaší superhuman cestě nebo úplně normální cestě. A dělejte, co vás baví. Makejte like a superhuman. Pokud byste chtěli spolupracovat se mnou na jídelníčku a tréninkovém plánu, jsem tady pro vás, budu se těšit a zkusíme to společně se všema našema informacema, zkušenostma vychytat tak, jak to jenom půjde, abyste se cítili co nejlíp, měli co nejlepší výsledky v rámci hubnutí, nabírání svalů. Cítili jste se ale i v běžném životě co nejvíc energicky, dobře, spokojeně a byli like a superhuman. Díky, že koukáte, díky, že komentujete, díky, že tady jste a mějte se parádně. Já odsaď padám. Ahoj.